Haliluja, bratia, pojďme se modlit. Haliluja, světý Bože všemohoucí, tebe ctíme, tebe chválíme. Děkujeme ti za to, že když tě nevidíme, celým srdcem veríme, že žiješ, že existuje pravda, že existuje spravedlnost, že existuje právo, že existuje krajina, kde je všetko v poriadku kde, je pokoj, kde je radost a prosíme, aby Bože královstvo se dotklo nás, aby se dotklo naší služby, aby se dotklo srdcí každého. Prosím, aby si pomohl jednomu každému zvítězit nad pokušením, nad všema problémama, které, které se valí na lidi a prosíme, aby každý obstál, vydržel až do konce v méně Ježíš. Amen. Amen. Takže, bratia a sestry, vítám vás na relácii. Mám tu nějaké oznámy. Co mám za oznámy? No teda e, hlavně jako budu zhromaždění. Mánská Vystrica, útorok, čtvrtok o 18. hodině. Zachováme tento režim a pravděpodobně to budeme robiť tak, že jeden, jedno, jedna služba bude normálná, kterou se povedem já a potom budeme zvať hosti. Hej, takže budou dve není to zlé. A upozorňujem, že na další, na nedělu, hej, 23, e, bude těž taký program, hej, bude, e, bohoslužba o 10. a o 17. a o 10. ráno je na, e, na bohoslužbe v Bánské Bystrici Petr Gamonc. Takže rozběháme se dynamicky. Uh, hned na to přijde Alex Peremot a budeme, budeme se snažit prostě všechny ty zhromaždění, opakujeme, asi zachováme čtyři a budeme se snažit teda vyplnit uh, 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 tak, aby byly požehnané, abyste aby mohli vodit lidi, aby, aby se každý uh, uh, posměl, pozbudil vo věre. Aké jsou cíle na toto období? Prosím vás, celkom jednoduché. Za prvé, církev se musí co čo vďaka Bohu se darí. Ještě pár lidí se neukazuje, ale veríme, veríme, že jich uvidíme. No potom je, je, důležité rozbehnout evangelizácie bez debat, to je prostě to je, to je život církve. Ale zároveň musíme rozbehnout modlitby, lebo bez modlitby to nejde. To jsem vravil minule, prostě keby jsme se nemodlili, tak prehráme. A další jeden cíl, který teraz máme v toto období, je věc, která se trochu dala očekávat. Hej? Hej? A to jsou, to jsou sice problémy, do kterých se dostali lidé. Špeciálně manželstva, ale nejen manželstva, je to návrat k alkoholu, fajčení, k drogám a podobně, k, k hraniu. Prosím vás, nech mi už nikdo nepově, že církev netřeba. Církev samozřejmě ví v mnohom pomoci právě v těchto oblastech. Ale když rok bylo vypnuté, hej, církev fungovala v takovém zeleném režime. Ludia v svoji zbožnosti pomalu klesali, lebo nedostávali tu forsáž, nedostávali tu, tu porciu požehnania, e, slova a světého ducha, společenstva. Tak samozřejmě začali klesat a teraz e, to trochu žneme. E, žneme to v poměrně značné míře. Tak e, já dneska budu mít jednoduchou kázeň, no jednoduchou, důležitou kázeň, jako... E, Nepadať, hej, ako nepodléhat. Takže poprosím, najděte si Jakoba první kapitolu. Považujte to za každou radost, moji bratři, keď na okolo padáte do různých pokušení. Vědět, že dokázanost vaší věry posobí trpezlivost, trpezlivost nech má dokonalý skutok, abyste byli dokonalí a celí, najděný a nemající nějakého nedostatku. Takže, prosím vás, budu hovořit o pokušení alebo o zkouškách. V originále se to tak velmi nerozlišuje. Čiže, co píše Jakob? Jakob píše velice důležitou věc, že jsou pokušení. To jsme preberali, keď jsme vravili, že jeden z důvodů, proč se modlíme, je, že pán povedal, Modlíte se, abyste nevošli do pokušení. Abyste, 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 odolali pokušení. Takže znamená to, že náš život je bombardovaný pokušaniami a bez toho to nejde. To je náš pozemský beh tu na zemi. A jako dokonce píše, že to, to, máme obrátit na radost. Čiže keď máme pokušania, tak je to třeba obrátit na radost a uvědomit si, že bez toho to nejde. Žádné vítězstvo, žádný kvalitný život, žádný výsledok nebyl dosáhnutý bez přemáhání, bez toho, že bychom odolávali s vodom a pokušení. Co má pokušení za cíl? Například něco je dobré. Něco před Bohem je dobré, pro něco si se rozhodl, například, já studium, ale jdeš do roboty. A e, přichází pokušení, aby si, si odýchol, aby si nešel do roboty, nechal školu, aby si jednal podle těla, aby si se uvolnil, aby si, aby si se na to prostě vykašlal. Podobně to i v duchovnom životě. A e, e, tak, jako jsem povedal, bez pokušení to prostě nejde. Čím větší život, tím lepší zvládol tuto oblast. Čím mrzkejší život. Čím podobnější život je život, který e, toto přemáhání, toto odolávání pokušení v sebe nemá a podliehá. Jinými slovy, jak chcete, je to život v těle alebo v duchu. Hej? V těle, tělesný život je taký život, který, který žije iba, iba podle toho, co se nám chce, co se chce naše mysli, co se chceme našemu tělu. A opakujem, každý, kdo dosáhl nějaký výsledok, něco hodnotné, musel odolávat pokušení. Čím víc odoláváš pokušení, čím je pokušení větší, čím je cíl větší, čím je e, bližší, tím víc treba odolávat pokušení. A blahoslavený člověk, který se to naučil, a blahoslavený člověk, který sebe má to rozhodnutie, aby pokušeniam odolával. Čiže to, se, to je obecně o pokušeních. Špeciálně dneska budu hovořit o pokušeních sexuálních, co je, to, čo je teda téma obohratá, ale stále, jako žial vidíme, stále prostě je v této oblasti problém. Hej. V, dále Jakob hovorí od 12. verša, blahoslavený muž, který znáša pokušení, čiže, čiže, znovu tam je, tu je za největší radost majte, že padáte do určitých pokušení, tak jak například, já nevím, športovec má radost, že může jít na trénink, kde se trápí. To je také zajímavé. Hej. E, e, má z toho radost, že si rádně dal do těla. E, a i proto, že bude dobrý výsledok, ale i pro ten samotný fakt, že, že na něčem pracuje. Hej? Že jako že dal si, dal si rádně do těla. E, někdo například študuje, někdo, někdo hrál, cvičí na huslu. A e, odvedl dobrou práci. chtěl toho nechat, chtěl, chtěl prostě postavit housle do, do kůta, ale premohl se, so, premohol so, hrá dělej a má z toho dobrý pocit a bude z toho mít dobrý výsledok. Okay? Takže blahoslavený muž, který vě odolávat pokušení. Který znáše pokušení, lebo keď bude zkusený, dokáže se a dostane korunu života, který, kterou pán zaslúbil tým, který ho milují. Předtím hovorí jako Vedia, že dokázanost vaší věry působí trpezlivost a trpezlivost nech má dokonalý skutok, abyste byli dokonalí a celí. Čiže vidíte, že toto spěraně sa tělu, odolávání pokušeniam, zvodům, namotávkám, má velice dobrý výsledok. len, že dosáhneme cíl, ale my budeme jiný lidi, budeme Celiství lidia, budeme charakterní lidia, budeme hůřevnatý lidia, budeme boží lidia. Lebo pokušení je v tom, aby si prestal robiť dobré věci a začal robit věci zlé. Rozumný člověk odolá tomuto svodu, Cílevědomo pracuje na dobré věci, například na manželství, a vedomo odolává tomu, aby se nespustil tak jak jsem vravil, aby nezačal pít, aby znovu nechodil po krčmách a tak dále, tak dále. Lebo samozřejmě tam, bylo pokušení, tam byly pokušení a keď člověk odolává pokušení, je čím dál silnější a čím dál větší schopnost má v sebe, aby pokušení odolával. Keď někdo začne klesat, zejména keď byl vysloboděný z nějakých hriechů, drogy, alkohol, fajčeně, hry, a z toho byl vysloboděný a znova se nechává namotávat, tak je, tak je to trochu problém, lebo bude po každém, po, po každém zlyhání bude slabší. Posilní se v něm satanský charakter na místo Božího, posilní se život v těle přicházejí démoni, odchází Božá sláva a to určitě nechceme, lebo naším cílem je, aby jsme byli celí, aby jsme byli bezúhony, aby jsme byli dokonalí a to je možné iba cez pokušení. Teraz se pozrieme, kde se pokušení bere. Nech nikdo nehovorí, keď je pokušaný, že vraj pokušaný jsem pokušením od Boha, lebo veď Boha nemožno pokúšať na zlé a tiež ani sám nepokoušá nikoho. Ale každý je pokúšaný od svojej vlastné žádosti, vyvlačovaný a vábený a potom žádost, keď počne, rodí hriech a hriech, keď je vykonaný, plodí smrt. Takže je tu několik důležitých konštatování. boh nikoho nepokouší na zlé. Ak máš těch na zlé, je to zlé. A nie je to od Boha. Boh tě nepokušá, on tě neskúšá. Pozřeš, keby tě pokúšal Boh, to znamená, že tě pokušá k něčemu, čo je Božá vola. A keby tě pokúšal, že skutečně uh, uh, tě pokuša, aby si zhrašel, dejme tomu, tak uh, velmi těžko by, by si tomu by se tomu odolával, lebo písmo hovorí, že iba lidské pokušení nás, nás, nás pokuša. Ne? Dobré. Čiže, ako to je? Pokušení je v nás, v našem těle. Naše těle, tělo má žádosti a tyto žádosti nemají morálku. Morálka je v, našej, v našem srdci. Čiže, tělu je úplně jedno, či ta žádost bude naplněná já nevím, hlad, či bude naplněný krádežou, alebo já nevím, tím, že se na to někdo zarobí. Lebo tělo, tu je, tělo zpracuje to jisté, zpracuje to prostě, zobere si živiny, je mu to jedno. Hej. Čiže morálka není v těle a tělo žádá. Tělo má žádostivost. Hej, to je normálné. Ale jako potom popisuje jeden velmi tvrdý princip a hovorí, že žádost může počnout. Čiže keď my nezastavíme žádost, tak ona počne, ak chceš otěhotně, a začne rást. A potom je velmi ťažké odolat hriechu. proto je ďalej písané, že žádost počne, splodí hriech a ak se ti páči hriech, tak za hriechom je smrt. Ano? Čiže neexistuje hriech, který by byl pekný. Neexistuje Neexistuje něco pekné, ak je to nemorálné. A neexistuje žádná láska, keď je to proti boži, Božiemu slovu. To jsou úplně jednoduché fakty. Hej. Takže, ak je někdo pokušený, pokušají nás žádosti. Keď si nedáš pozor, budeš jich budeš krmit, tak to prerastie. A potom máme velmi negativné scénáře. Jedno z největších pokušení, kterému, kterému, čelíme a čelití budeme v těchto následujících rokoch, jsou sexuální hříchy z mnoha důvodů. Samozřejmě, lidé to mali v těle vždycky. V těle, v těle prostě ta tendencie žádosti stále bola. Ale dneska je to jiné, lebo doba se pohnula a doba posilňuje žádosti, nepomáhá je brzdit. Nesou morální hranice, ale pozbuzuje, pozbuzuje, v škole, už jsou pozbuzení na sex, pornografie, priatelia, kteří mají milenky a tak dále, tak dále potom dokonce, lidé, kteří polují na lidi, ženy, kteří zvázejí mužů, muži, kteří zvázejí ženy, čiže je to jiné, proto si musíme dát na to skutečně extra, extra pozor, ale já znovu zdorazňujeme jeden moment že pokušení není od Boha. Že ta věc, jak je zlá, není od Boha. Lebo jedna z největších e, klamstěv, co e, se stane, že přijdou lidé, kteří se už řádně zahlubili a povedia, že Boh mi rozumí. Oni sami sebe přesvědčili, že to, ako to v nich preběhá, lebo dost počla, už otěhotněli, už se rodí hriech, alebo už se narodil hriech, tak oni to vidí jako proces, který musí být zapojený Boh, lebo je to také silné, také zaujímavé, také rozkošné a tak dále. Upozorňuji, že není, lebo ak to není čisté, světe morálné, je to zlé a je to spojené s bolestí. je, to, je, je hriech, plodí smrt. Mohli bychom jmenovat příklad z Biblie, <týkla> V Čorových hry David, samozřejmě, David je Samson. Dávid je jeden z největších příkladů, co se stalo s Davidem. David udělal určité chyby, nešel do boje, potom padl do lenivosti, asi se velmi nemodlil, no a málo chodil do chrámu a teraz vyšel von a vidí jeden obraz ženy, která se umývá. Tak samozřejmě žádost začala začala rást. Potom se dozvěděl, že to je žena vydatá, ale už to bylo také silné, že tomu prostě neodolal. Možná, že i on mal taky dojem, že je to silné. Je to, je to, je to, je to volačo. Problém byl, že hriech, hriech plodí bolest. A jste neviděli troju, tak si abyste si to pozreli a keď trochu je tam nemorálních scén, ale ta celá, celá trojská vojna je založena na tom, že jeden muž, jeden pekný mladý muž, zobral jednomu manželovi, ženatému královi, zobral manželku, hej, Parit, Helena, a uniesl No a bylo z toho roky vojny a, a bolestí a trápení a smrti. A já nevěřím, že ty lidé mohli být šťastní, aby bylo úplně jasné. Takže prosím vás, tu mám, tu mám teraz skutečně, skutečně. E, e, za poslední týden jsem řešil několik takýchto případů a dneska teraz před relací, jsem dostal další dva příklady, pardon, dva, další dva případy obsáhlé. Já to ani nebudu čítat. Já zkusím tým lidem potom nějak osobně odpovědat, ale pro vás je toto jisté. To jedno manželstvo je 4 roky, jedno je 20 rokov. V jednom případě za mužem přišla žena, že se rozvádza, že ho podvádza. V druhém případě přišel muž za ženou. Hej. Čo to je? Ty ľudia mají bolest. Ty podvedení ľudia mají bolest. Ty Smilníci, chlípníci tvrdí, že prežívají raj na zemi, rozkoše nebeské. A ve skutečnosti trpí rodina, lebo te, tuto jsou děti, e, trpí rodina, e, trpí, trpí někdo, trpí a dalej to bude pokračovat. Dávid zosmilnil, alebo vykonával cudzoložstvo, ne smilstvo, Potom nechal zabít jednoho z největších hrdinů Uriáša Etejského. Potom zomrelo dítě z tohto, tohto smilstva. To je 11., 12. kapitola 2. Samuele, potom je 13., 14., 15. a od 13. kapitoly se rozsypávají Davidové vzťahy, lebo Joab se ho prestal vážit, lebo všetko věděl. Joab, Joab, Joab všetko veděl. Zaranžoval smrt Uriáše. Pohrdal Davidom. Velmi silný muž, generál Joab. Byl tam potom starý otec Achitofel, Bečebin, který znenávidil Davida. Vela lidí ho nenávidělo, potom jeho syn znásilní dceru a tak dále. A tak ďalej. Je, tam, je tam vela bolesti. Absalon spí ženami Davidovými verejně. Čiže toto, tento skutek splodil bolest. Takže prosím vás, chápejte to. nenazývejte toto ani ušlechtilo, je to cuzoložstvo, je to smilstvo. Prosím vás, my se můžeme vykašlat, že to tak povím, na liberálních teologů, kteří jsou teologové a publicisti, kteří tvrdí, že Bibliu je třeba inovovat, vysvětlovat v historickém kontextu. Nesesmělníš a nescuzoložíš, je celkom zrozumitelné, je to pochopitelné, není na to žádný třeba historický kontext každému, kdo není natvrdlý, je úplně jasné, o co se jedná. Nemá cenu to okrašlovat, lebo je to těžký hřích. Takže, moji bratě, ale máme v Biblii i pozitivné příklady. Já jsem, samozřejmě o těch negativních se hovorí stále, hej, ale jsou hrdinové věry kteří nebyli chlípni. Abraham nebyl chlípný. On nechtěl Hagar. On uh, uh, to tak prostě urobili, hej, ale, ale potom, když už s ňou bol, tak tak už nechtěl další ženy, potom se znovu oženil. Uh, Jakob nebyl chlípný, chtěl i Baráchel, ale prostě historická situace donesla to, co donesla. Izák miloval Rebeku, čiže Josef, Josef, Josef je jeden z největších horninov, Samuel, nikde nečítáte, Daniel, nikde nečítate o tom, že by se dopustili sexuálních hriechů. A já vám povím, kdyby bylo například o tom, že Jozef podlehl farce, úplně jinak se vyvíjají dějiny. Takže prosím tě, můj brat a moja sestra. Výdrž. Výdrž. Lebo je obrovská hodnota v tom, když někdo je verný partnerovi. Včera po kázni za mnou přišel jeden, jeden brat, který se obrátil asi 25 rokov dozadu a povedali, já jsem taky šťastný. Já mám jednu ženu, prvou ženu, nikdy jsem ani žádnou nemal. A je to, je to, prostě, jsem úplně spokojený, je to fantastické. Víte proč? Lebo to je fantastické. A, nemá, a, a toto treba chránit, prosím vás. Ten tlak doby je třeba jednoznačně odmětnout, ale, ale keď hovorím o pokušeniach, tak je toto to isté. Hej? Pokušeně prostě, ano, toto je najmasivnější, robí věc bolesti. Hej. Zlost to robí, robí veľa bolesti, ale samozřejmě je zlé, když například někdo začne pít, začne znova hrať. fláka, se, nerobí, je to zlé. Podléhá žádosti. Čiže čo můžeme robit, aby jsme se posilnili a nepodléhali žádosti? Čo můžeme robit? Alebo otázka, můžeme něčeho robit? Odpověď je áno. Keď Boh chce, aby jsme odolili pokušení, potom je to možné. Bylo by kruté, kdyby Boh po nás chtěl, aby jsme odolili pokušení a potom se postavil proti nám. Ne, je možné, aby jsme to zvládli. Velice nám pomůže jedna věc. za prvé, za prvé nemusíme podlahnout. To je prvá Korinským 10, 13. verš. Iba lidské pokušení vás zachvátilo, nějaké jiné, ale Boh je verný, který vás nedá pokušat nad vaše možnosti, ale způsobí s pokušením a i východ z něho, abyste mohli zněst. Čiže v každé zkůške, v každém pokušení si velmi pevně uvedomme a nabíme to do seba, že nemusíme zhřešit. My jsme zomreli s Kristem, zanechali jsme tam tu schopnost, tu nutnost zřešit, pochovali jsme starého člověka a vstali jsme s Kristom. A jako taky nemusíme zřešit. Je to v hlave. Ak uveríš, že to pokušení je příliš silné, tak mu podlahneš. Ak uveríš, že jsi zomrel s Kristem a že žádné ani zkouška. Že, že, ani dejme tomu nějaký tlak, ani choroba, ani, ani, ani já nevím, trápeně, týraně, e, hůkaně, manipulácia, ni, nič z toho tě nemůže donutit k tomu, aby si podlahol. To Biblia. Jsi tak skonštruovaný, aby si obstál v této době a ví vě přesně, co tě čaká v životě, lebo je napísané, že jsme stvorení k dobrým skutkům, které on prihotovil. Čiže on naplánoval běh života a teraz my na něm bežíme a nejsme jsme limitovaní na to, aby jsme, aby podlahli. Je to jasné? A uvěříš tomu, že hej, že například tvoj život je taký mrzký, že vždycky se seděl iba tak v krčme, pofajčoval se, Veď to je také mrzké, to je také nehodnotné, to je, to je bezcilné. Jedna z nejhorších věcí, které jsou na zemi, jsou sídliskové krčmy. To vám povím, tam není ušlechtilosti ani něco. v, v je to ještě trochu jiné, hej, tam se lidé ztretnou, vymení si traktor a já nevím, co robí, ale, ale tě, tě hlupé dristy, krčme, na sídlisku, to je, to je, prostě strašné. Smilstva, které potom z toho, z toho, e, pramení, e, Rozvody, rozpady rodin, veď, to je také hrozné, takže prosím vás, e, dajte, se, jste bože děti, jste bože, bože, ženy, boží mužovia, žijte hodně Krista, bodka. Kdyby přišel pán, co, si myslíte, že si přisadne ku těba? Uh, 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 když muž, muž tam sedí, žena tý, muž tam sedí a vedle něho ženy, alebo na, naopak žena a vedle něho muži, Vy to je hamba. Dobré, ale dobré. Čiže nemusíme tomu podlehnout. To je za prvé. Za druhé je nechod na území neprijatel. To je právě to. Prečo někdo má chodit do krčmy, keď mal problém s alkoholem? Prečo někdo má chodit do herny, Uh, uh, keď uh, je gambler, nebo bol gambler, hej, to nedává logiku, hej? Uh, No, někdo poví, išel jsem, tam svědčit, no, neblázně, buď normální, čiže nechoď na už na uch uh, zemřené přátelé, nepokušaj. Uh, Boha. Uh, chraň se toho, uh, urob si, uh, pobožný uh, svět, pobožný režim života, mají pravidelné chvilky s Já pochybuju, že tyto lidi, kteří způsobují rozpad rodin, se modlí. A samozřejmě se nemodlí. Hej? Možná, že ještě chodí rozhromaždění, ale samozřejmě se nemodlí. Lebo kdyby se modlili, tak to neurobí. Lidi, kdyby se modlili, tak se nevrátí k staným hrěchům. Takže e, nemusíš. Ak si veriací a pevně se na to postavíš, nemusíš podláhnout nechoď na území nepriatila. Vytvor si sveté a dobré zvyky. A jeden bod na závěr vám povím. Hej. To, co nám velice pomůže, je, když vytvoríme správno, správné komunitné vnímanie. E, a to je před nama. Hej. Teraz, teraz v církvi, čo, čo se musí stát? Ideme evangelizovat, modlíme se, za úspěch, modlíme se za novobrátěných, budeme vyhánět démonou, ale třeba, aby v církvi byla nastavená vysoká úroveň morálky. Hej. E, většina lidí je normálních, je premerných. A robí, e, charakter triedy robí buď to, že tam je, že tam několik dětí, alebo několik pobožených dětí a to strhne ten zvyšok. Poznáte příběhy z Biblie. E, e, nejde to teraz pre krátko z času všechno hovoriť, ale e, e, trochu trochu povím, že toto je treba, aby například na mládeži jsme nastavili hodnoty, vysoké hodnoty. Hej. Aby tam byly lidi jako Pinchas, který zastavil smilstvo, které se šírilo Izraelom. Víte, že jeden Izraelec donesl do tábora e, e, Cuzinku a v stane, v izraelskom izraelském stane s ňou smilnil. Přímo tam. Kdyby to nikdo nezastavil, tak se toto rozmnoží, lebo sexuální hriech má tuto silu. Hej. Padali by i aj aj, aj další Izraelci. A přišel Pinchas a urobil radikálnu radikálnu eh, operáciu, že keď Proberli jich obi naraz. To znamená, že museli, museli být na sebe. No a e, e, je velice důležité, aby na mládeži v církvi jsme našli e, takých lidí, kteří pověděli, ne, čo si blázon. A v každé, v každé skupině je zase taká nějaká, nějaká nafukaná slečinka nebo, nebo naf, nafukaný, e, frajer, který hovorí, a čo, nemůžeme jít na, na nemůžeme jít na zábavu, ak chceš se dostat do problémů, tak choď. Choď na území, projetěla, daj si trochu vína, daj si, daj si marišku. Nech tě trochu umámí hudba, která tam zněje, trochu, trochu se tam vyšantí a potom se vůbec nečuduj, keď dojde k hřechu, ale vy to všichni poznáme. Ne? E, velice děkuji a velice obdivuji tým mládežníky těch mládežníků, kterým to je jasné, a postavili se na stranu pánovu, na stranu Božího slova a chci zachovat mládež světu, Neposkvrněnu a budu pracovat na tom, aby mladí lidé dali nejlepší roky pánovi do služby. A potom verím, že Boh jim dá i naplnění dalších potřeb, jako je rodina, a je důležité i v církvi pardon, tak v církvi, aby jsme vytvorili atmosféru, kde se z zbožnosti a nepředháňáme se v tom, anebo neukazujeme v tom, že je možné chodit do církve a být zbožný a zároveň robit hřechy a neplechu. Takže toto je evangelium a jiné to nebude. Nesme liberální teologové. veríme Bibliu a veríme, větě, jedna kritika, která odzněla asi týden dozadu, že, že letnično-charizmatické hnutí je nafoukané, lebo tvrdíme, že máme pravdu. Pozor. Já tvrdím, keď čítám Bibliu, alebo keď hovorím myšlenky z Biblie, že mám pravdu. Ano, som nafukaný, já prostě hovorím tak, jako věci jsou. Hriech je zlý. Pokušení je na to, aby tě zvedl do hriechu. v hriech vykonaný splodí trápeně, žel, smrt, plač, trápeně milovaného člověka druhého, trápeně dětí, trápeně obecenstva. Vždy, vždycky, když něco v církvi také se, uh, také se uh, objaví, tak všichni jsou z toho zarmutěni. Vážně, já, já jsem z toho vždycky velmi, velmi zraněný, uh, ale pán je z toho zraněný a tvoj život se ničí. Takže buďme na pánové straně radikálně bojujeme, posveďme, se, majme zálubu světosti. Amen. To je asi všechno, co jsem vám chtěl dneska povedat. To je rozhodnutě. A je to šlachetné rozhodnutě a nech nám pán pomáhá. Haleluja. Urobte rozhodnutě dneska, napravte se a buďte pobožní. Shalom, shalom.